Zdravím vás lidi u instruktážního videa, jak nastavit MPPTčko, respektive jak nastavit ten IASAN. A ten tip vlastně je to společný pro všechny tyhle ty, je to společný pro všechny tyhle ty MPPTčka. Jediný co, tak u těch MPPTček se vlastně u těch MPPTček pak jsou trošku jiný parametry, jo. A nejsou tam napsané výstupy, to znamená u toho 30 amperového je výstup 20 amperový, u toho 40 amperového je výstup 30 amperový. Jo, a u toho 20 amperového je výstup taky 20 amperový. Já mám ty 20, jo. Tady mám, teďka jsem koupil třetí ještě, ale prostě to třetí nefunguje, takže teďka ho s kámošem reklamujeme a nefunguje na něm ani výstup, nabíjí to na vyšší napětí, prostě je to vadný kus, prostě asi se nejspíš stalo v Číně to, že dali vadný kus do prodeje a že ten posunutý displej vlastně znamená to, že ho někdo ve výrobě vyřadil, jo, takže teďka se to pokoušíme vyreklamovat tady v tom evropském shopu a vlastně zjistil jsem dneska, že to MPPTčko nabíjí na vyšší napětí, takže jsem to nabíjení okamžitě ukončil, že jo, a přepojil jsem to zpátky na tyhle ty dvě. Já mám v tuhle chvíli nastavený výstup na 14,4 V, protože ty moje baterie už jsou KO a já potřebuju, aby celý den bylo na výstupu 14,4, aby mi prostě běžela těžba a aby mi běželo světlo, že jo, a nabíječky na mobily a tak dál. Takže já vlastně teďka, když třeba schválně vám to ukážu, jestli ono je teda venku moc nesvítí, ale schválně vám ukážu, že když rozsvítím vlastně lustr, tak to MPPTčko by mělo vlastně zvednout prout, ale já koukám, že se prout nezved. No, takže když to zase vypnu, prout se nezved, to znamená, že venku je takový přítmí, že prostě větší prout z těch panelů dostat nejde. Jo, takže já tady schválně, jo, na baterii je totiž 12,7, aha, no tak to jo, takže já tady na tomhle MPPTčku vidím, jinak sorry, že mám špinavý ruce, já jsem teďka tady zametal, abych tady vlastně si mohl lehnout na zem, že jo, a dělal jsem tady dříví, takže jsem si říkal, že je zbytečný si tady mít ruce, protože ještě než to pak zase budu dělat dříví, takže a prostě nebudu tady plejtvat ubrouskama na 10 minut videa nebo 20 minut videa. Takže co se týče tohodle, tak tady vlastně pak máte to setting, pak máte takhle vlastně ten setting a to menu pak odpovídá těm hodnotám, který pak najdete v tom MPPT. Takže tady úplně nahoře a to je vlastně kolik šlo do zátěže, jo, kolik už jsem poslal do zátěže, tady je potom kolik se poslalo do baterky, tady je kolik teče do zátěže, to je ten výstup, jo, to je 3,3 ampéry. Teďka nabíjím třeba powerbanku. Tohle to teče vlastně do baterky, to je 2,7 ampéry jde do baterie. Teplota a pak je tady napětí baterky, jo. V tom menu se pohybuje takhle nahoru dolů. Teďka na tom napětí baterie se Teďka jsem vypnul výstup, jo, teďka mi vypadla Wi-Fi a vypadlo mi vlastně všechno, jo. Takže teďka je výstup vypnutý. Když to zapnu, tak mi zase se zapne Wi-Fi a větrání baterií a tak dál. Jo, takže já to nechám klidně vypnutý, ať tady není rušení.
A tady je vidět, že se hnedka zvedá to napětí na baterce, jo? Protože ta zátěž prostě, ty 3 ampéry, který to žere, tak prostě jsou jako dost, že jo. Pak se do toho nastavení leze tím způsobem, že tady se podrží tenhle ten horní čudlík asi 3 vteřiny nebo 5 prostě a ono to najede do tohohle toho nastavení a vy pak v tom nastavení vlastně si nastavujete hodnoty a stačí jenom podržet a hnedka se vám sakra, jak to, že to nejde. Moment. Tak, moment. Zapnu výstup. Najedu do nastavení. Podržím. Teď mi to nejde nastavit, lidi. Což to je divné. A jinak tady pak jsou tady ty módy. A když vlastně... Moment, já to tady zkusím, jo. Tady se najedete na ten mod, na to user 1, nebo tam budete mít napsaný to gel, něco prostě. Takže když máte gelovky, nebo pak tady jsou ty další druh baterií, tohle jsou klasické autobaterie, to FLD. Jo? Nebo když máte gelovky, tak si tam dáte gelovky. Když tam máte třeba baterii z nákladňáku, tak si sem dáte FLD, podržíte to a ono se vám to celé samo nastaví na autobaterie. Jo? A když si to nastavíte na ten user, tak pak můžete měnit všechny tyhle ty hodnoty růčo, jo. Takže já mám třeba nastavit ochrana baterie na 11 V a při 11,5 se výstup zase zapne. Jo, takže já když to tady podržím, tak by se to mělo normálně... Jo, vidíte to. Jo, a můžu prostě nastavit výstup, při kterým mi sepne... Nebo napětí, při kterým mi sepne výstup, jo. Takže... Když z toho teď vyjedu. Takže mě, když klesne baterka na 11 V, tak to výstup vypne, když stoupne na 11,5, tak to výstup zapne. Takže tak to mám ochráněný, že Wi-Fi mi to vybijou na 11 a ráno mi to sluníčko hnedka zapne. Jo, takže pak, když se najede